Dobrá poledne, 13.58, 7. dubna, popolujeme jsme oblačné, na horách ojedině a
regionálně, večer čekajte další oblačnost, teplota 7 až 11 stupňů a vítr mírný, místa všem opět na razy 55 km hodně. 24 až 0 a zatím na oblačně zataženou místy přehánky a teplota zítra 8 až 12 stupňů vítrem. Za každého počasí všechny do kapsy strčí. Má nářadí Mátka a to prostě frčí. www.nářadí.mátek.cz Colorado Monster 2 a Narodní festival. Vědeční dynamický zážitek. Pucharské show, mistrů Čubrka a Václava Čermáka. Rybí speciality, vaření, toletování, soutěž regionálních restaurací, dětské atrakce, hry a další program. Přijďte ochutnat speciality z koloreckých ryb. Rybí festival 18. dubna. Sál Colorado Monster 2 Dobříš. Start 10 hodin. Více na Zámek Dobříš. Cezor Colorado Monster. Řešení vetchozrakosti v očním centru Praha. Bezpečně, spolehlivě, bezbolestně a bez čekání. Oční centru Praha máte návrh do letného světa na dosah ruky. Více informací na www.oct.cz nebo volejte zdarma 800 210. Antirádio, úterý standard.